Je nějaká už jakoby funkční teorie, koho teda ty Rusové by mohli eventuálně jakoby napadnout z těch zemí na to? Poslední projekce byla, že pravděpodobný scénář, je to jeden z mnoha, ale možný pravděpodobný scénář je útok na Litvu, protože skrz Litvu vede železnice do Kaliningradské oblasti, která patří Královec, která patří Rusku. Na téma Královec bylo samozřejmě na českých sítích mnoho vtipů, takže to vám asi povědomí bude. A ten scénář vypadá tak, že Rusové budou předstírat závadu vlaku a vyšlou armádu na ochranu ruských občanů v tom vlaku na území Litvy, aby zjistili, co my uděláme. A pak samozřejmě navýší přítomnost a je to v podstatě scénář velmi podobný, jak začala druhá světová válka, kdy se prostě bude předstírat útok na ruské zájmy na cizím území a bude tam nutno vpadnout, aby byl ochráněn ruský zájem a pak se rozhoří konflikt. Není to nic novýho. Všechno se to už kdysi stalo a když to dopustíme, stane se to znova. A tak to je spousta konfliktů v Jižní Americe byla na podobné báze jako ve výsledku. No, tohle je jako dost osvědčený recept, jak napadnout soupeře a předstírat, že je to jeho vina. No, takzvaně false flag operation. Jo, tak tohle je přesně ten scénář, který teďko byl zveřejněný jako jedna z těch možných projekcí. Není jediný, ale je to protože je vysoce pravděpodobný, že prvním cílem by byly pobaltské státy a tohle je jeden z těch, který je jako velmi realistický, že takhle by to mohlo začít.